Podívej se, holka, do horníčku. Možná tam jsou zbytky z minula. Ta starodávnost čajů opáté, kdy v každém doušku bylo další slovo pro potěchu. Kdy v každém polknutí rozlila se v tobě píseň. A lžička na talíři se podobala makové panence, kterou jsme si vždycky vyrobili z květů, my holky v teplácích na gumu a z kočárky z proutí, jež jsme kolébali pro úsměvy panenek. Podívej se, holka, na starý talířek, zahrabaný v kredenci. Možná tam je ještě otisk prsklu od maminky. Když na něj skládala tvarohové buchty pěkně vedle sebe a sypala je cukrem z cedníku. Není nic, co by se vytratilo, když nechceš. Třeba vůně. Ta dávno spojila se se všemi dalšími vůněmi a přesto, když přičichneš ke vzduchu, je tam. Někdy se stane zvláštnost. To, když mezi tvým a mým spěchem, mezi dvěma slabikami se zastaví slovo, které tam vůbec nepatří a ty ho obejmeš dalším slovem a další slovo se spojí do věty a ona tam najednou čeká. Až někdo z nás v tom spěchu vysloví. A když se tak stane, pocítíš opět tu vůni, kdy při čaji opáté mezi lipovým květem a medem byla něžnost a něha pro dotyk. Dotýkám se čím dál častěji všech dotyků, které jistě zůstaly na všech potrhaných papírech, rýhách, na podlaze, v nočních stolcích, možná i v zaprášené žárovce, pokud jsme všechno nevyměnili za repliky a novodobý spotřební zboží bez duše. Dotýkám se i tebe. Vyměněna za nový bezkonfliktní vztah na tvém noťasu. Dotýkám se všech zrníček v přesýpacích hodinách, jako bych věřila, že z nich vykvetou ne orchideje, ale pamperišky. Z kterých upletu věneček a dám ho na hlavu panence, která se tak podobá tobě, mami, a nebo ho zavěsím na kliku všem, s kterými jsem si popletla cestu ke dveřím, za kterými jsem nechtěc tušila. Štěstí! Dívám se do horničku a čas od času vzpomenu na kaštany v kapse, které byly i naše spojené ruce. Čas od času si vzpomenu na harmoniku, na kterou jsme hráli jen tak pro radost. Čas od času si uvařím lipový čaj.